Tak tohle není běžná nemovitost. Tohle je investiční projekt v srdci Šumavy s platným stavebním povolením na přestavbu a výstavbu nových horských apartmánů. Projekt řeší přestavbu stávajícího hotelu, který můžete vidět za mnou, a současně výstavbu nového druhého objektu na pozemku na celkem 48 horských apartmánů zde v srdci Šumavy. Šumava dlouhodobě patří mezi nejvyhledávanější rekreační lokality v České republice. Celoroční využití a stabilní poptávka po apartmánech. Kupující nepřebírá jen nemovitost, ale projekt, který má za sebou zásadní část přípravy. Projektová dokumentace i povolovací proces jsou již zajištěny. Pro developera nebo investora to znamená výrazně rychlejší vstup do realizace a úsporu několika let příprav. Tato nabídka je především určena pro developery, investory nebo stavební společnosti s dostatečným kapitálem. Není to projekt určený pro každého. V případě zájmu vám rád představím kompletní podklady a detaily tohoto projektu.